Je to pro nás nový začátek. Říkali jsme si s Anetkou, že by bylo hezký se nastěhovat sem, kde vyrůstal její táta. Eliška se po smrti svého muže vrací s dcerkou do vesnice, kde její manžel vyrůstal. Na uvítacím večírku pro nové sousedy se mladá žena seznámí s místní podivínkou. Ta je varuje před mystickou bytostí, která si prý přijde pro její dceru. Trauma, osamělost a nikdy nekončící vedro, které vládne celé vesnici, začnou mít na Elišku katastrofální dopad. Zatímco se celá ves připravuje na sledování jedinečného úkazu v podobě zatmění slunce, hlavní hrdinka je čím dál více přesvědčená, že jí podivná stařena říkala pravdu. Eliška se tak připravuje na boj se stvůrou z vlastních nočních můr, polednicí. U lavice dítě stálo, splna hrdla křičelo. Podejš si jen trochu málo, ty cikáněm... Ho! Erben byl tak trochu rasista? Polednice je po delší době nový český horor v hlavní roli s Aňou Geislerovou, Danielou Kolářovou a Karolínou Libovskou. Režíroval ho 26-letý Jiří Sádek, který má zatím na kontě 3 studentské filmy. Napsal ho Michal Samir, který má na kontě jak scénaristicky, tak i režijně film z roku 2014 Hany, který se mně osobně moc nelíbil, a pak taky film, který jsem neviděl, krátkometrážní film, který je docela dobře hodnocený, a ten film se jmenuje Zelí paní Bane, který natočil ve Velké Británii. Na rovinu řeknu jednu věc. Mně se Polednice líbila. Akorát má pro mě jeden takovej trošku majoritní problém, a to, že to vlastně není až tak úplně horor. Samozřejmě závisí na definici toho slova horor. Pro mě osobně to slovo znamená, že se budu bát. Bát. No a to Polednice tak trošku nesplňuje. Celé to je spíše drama s takovýma mysteriózníma prvkama. Takový ty nepříjemný pocity ve vás bude vzbuzovat spíš kamera a hudba a celkově ta nádherná vizuální stránka, která je na české poměry opravdu nadprůměrná. Řekl bych, že je vlastně nadprůměrná i na evropský poměry, a to je co říct. Ale zpátky k věci. Občas se leknete takového toho hlasitého zvuku a občas snímek dělá takové to bububu. Ale jinak nic, no. Myslím si, že film bez problémů strávíte, i když horory nemáte rádi. Což se vlastně dá brát i jako pozitivum pro některé lidi. Co se týče herecké stránky, tak se mnou asi moc lidí souhlasit nebude, ale myslím si, že Aňa Geislerová, ačkoliv se na tu roli hodí typově, tak si myslím, že nepředvádí úplně svůj nejlepší herecký výkon. Českýho lva za to asi nedostane. Ale myslím si, že to je tak trošku vina scénáře a každej filmovej tvůrce ví, že pokud je ve filmu nějaký problém, tak za to může scénář. Konkrétně v tomhle případě za to můžou takový trošku nepřirozený dialogy, který zní strašně strojeně, papírově a nemoc libozvučně. Vlastně se to ani nedalo možná zahrát, takže by to působilo nějak moc přirozeně, takže moje kritika k Ani Geislerovi je možná naprosto neopodstatněná, když se nad tím tak trošku zamyslím. Pro mě hlavní tahonkou toho filmu je Daniela Kolářová, která prostě hraje naprosto skvěle. Věříte jí každý gesto, každý slovo, prostě každý pohyb, je to úplně excelentní výkon. Každopádně ještě k tomu scénáři, objevuje se v něm dost nelogických věcí a já vám nechci říkat moc jakých, protože by to mohlo být jako spoiler, ale chci vás na to připravit, že až na to prostě do kina půjdete, tak občas si budete říkat co? Třeba v finále snímku, které je strašně uspěchané, prostě to vypadá, jako by si pan Samir řekl, pane bože, to už je nějak moc dlouhý ten scénář, tak to bych měl nějak rychle ukončit všechny ty linky, rychle, a prostě je to prostě na prd. Prostě se ve výsledku nestačíte ani nadechnout a je konec filmu. A ten je ještě mimochodem k tomu značně neuspokojivý. Moje výsledné hodnocení je tedy 3,5 pilule z 5. Polednice každopádně je dobrý film, prostě je. A já celému tvůrčímu týmu gratuluju za to, že aspoň vykročil tím správným směrem
tam, kam by se tenhle náš český horor měl ubírat. Prostě palec hore. Okolo tady běhá Mrázová. Tě ochráním. Nutně s vámi potřebuju mluvit. Ona mluví o nějaké bytosti, která se bere a nevrátí. Ta samota a to horko, to je ona chodí a bere. Dej se dítě, řekne ti. Kdo? Ona se vrátí. Counted at least 15 black people on that montage. Hey! Ve Spojených státech se rozdávali Oscaři, u nás zase čeští lvi. Pojďme se podívat, jak to dopadlo. 28. února se v americkém Dolby Theater opět udílely výroční ceny Akademie Oscar. Ceremoniál moderoval herec a komik Chris Rock. Ten celý večer prošpikoval narážkami na nenominaci černošských tvůrců, až to bylo občas i otravné. Každopádně, nejlepším animovaným snímkem se stala dle očekávání Pixarovka v hlavě. Nejlepším zahraničním filmem pak maďarský snímek Sauův syn z prostředí koncentračního tábora. Cena za nejlepší dokumentární film připadla tvůrcům filmu Amy o zesnulé zpěvačce Amy Winehouse. Kontroverzi vyvolala výhra písně Writings on the Wall z bondovky Spectre, kterou napsal Sam Smith. Filmoví fanoušci by nejspíš cenu viděli v rukách Lady Gaga, která byla nominovaná za píseň Till It Happens to You z dokumentárního snímku Lovný revír o znásilňování studentek v amerických kampusech. Při jejím vystoupení se celý sál v slzách zvedl a věnoval mladé umělkyni potlesk ve stoje. Oscara za hudbu převzal Ennio Morricone za svoji práci k Tarantinovce Osm hrozných. Hudba k tomuto snímku se mimo jiné nahrávala v Praze s Českým symfonickým orchestrem a zároveň jde o první snímek Quentina Tarantina, který slavný režisér nechal opatřit původní hudbou. Celkem 6 cen v technických kategoriích pozbíralo třetí pokračování ságy Šílený Max s podtitulem Zběsilá cesta. Vizuální efekty byly dle Akademie nejlepší ve snímku Ex Machina. 3 Oscary si pak odnesl Revenant z mrtvých vstání, včetně toho za nejlepší mužský herecký výkon pro Leonarda DiCapria. Další herecké ceny si mezi sebe rozdělili snímky Sázka na nejistotu, Dánská dívka, Most špionů a Room. Nejlepším snímkem roku se stalo drama podle skutečné události ze žurnalistického prostředí Spotlight. Co se českých lvů týče, byl to večer nadmíru rozpačitý. Velké zklamání bylo vidět v očích Petra Zelenky, jehož snímek Ztraceni v Mnichově dostal pouze 2 ocenění, a to za nejlepší scénář a střih. 2 ceny si odnesl i mysteriózní snímek Šmitke. 3 ceny pak pohádka Alice Nellis Sedmero krkavců. Absolutním vítězem se stalo drama Kobry a užovky Jana Prušinovského s celkem 8 českými lvy na kontě. Letos se poprvé udělovali čeští lvi i za počiny v oblasti televizní. Nejlepším televizním filmem nebo minisérií se staly Americké dopisy s Hinkem Čermákem v hlavní roli. Nejlepším seriálem pak Mamon televizní stanice HBO. Mimořádným počinem v oblasti audiovize byl zvolen internetový seriál Kancelář Blaník. To měl nějak začít, asi jakože... Vážení diváci, obouváme se, že to tak jako tak trošku punkový dneska. A to je právě nejlepší, když je to punkový. Ano, je to tak nejlepší. To právě má sakra bejt. Jako. Jsme na vernisáži život médií a nějakým způsobem se stalo, že tu je i herec, dabér, Michal Holán. Já ti děkuji, ano. Kterého můžete znát z více jak 2000 rolí v dabingu. Asi z 20 rolí ve filmech, seriálech. Jo, to bych ani neřekl, to a síle. Jako hlas Prima Comedy Central. Děkuju, ten miluju. Prima Comedy Central, na Prima Comedy Central.
A Prima Comedy Central, to je moje krevní skupina, jako opravdu fakt, já miluju ty seriály, sitcomy, miluju všechno, co tam dávají. Takže to jsem já, jakoby, opravdu, fakt, z toho mám hroznou radost. V Nový Holce. Nová Holka! Mimochodem, tam jde strašně vidět, že si to užíváš. Jo, fakt, to je přesně ta Nová Holka, to jsou noví přátelé, takový novodobí pro mě. To je fakt super, tyjo. Andrejka Elsnerová je geniální prostě na tu hlavní roli, že jo, to je opravdu, to je úplně top. A Doktorci Scrubs, tak ty miluju, tak to je moje nejoblíbenější jako seriál, který jsem daboval. Si pamatuju, že než ten seriál u nás byl, tak jsem tě navrhoval na dubbing choru na hlavní roli. Počkat, jako vážně? Tak počkat, tak to, že jsi řekl tohleto, tak proto musím já tohle na tvojí počest, brácho. Jo. To si děláš srandu? Nedělám. Tak to teda opravdu děkuju, protože to byla z těch, jak říkáš, tisíce rolí. Tak tohleto opravdu... To jsem ani nevěděl, že to je tisíce rolí, děkuju, to jsem to, ale opravdu tohle byla moje srdcovka takovým způsobem, ten JD, jakoby v Doktorcích, ve Scrubs, že prostě tam opravdu jsem měl pocit, že nabojuju sám sebe. Přísahám Bohu, fakt, ten JD, prostě ty pochody v té hlavě, na mě vždycky mluví nějaký lidi, já na ně koukám, dělám jenom, jo, a přitom tam jedou příběhy a to on přesně má. Já jsem úplně hrozně podobný jako ten jako ta postava toho JDho. To je tak geniální. A jsou třeba nějaký role, na který by si nejradši zapomněl na bingu? Jo, když mě obsadí někdo třeba do 60-letýho nebo do 50-letýho chlapa, a nebo naopak do nějakého malého děťátka, protože zrovna tam na to nebyli herci nebo rozpočet, tak to jsou fakt, to jsou pekelné chvíle, kdy ten člověk sedí v tom studiu. Jo, přišel jsem. A je to takový... Tak to je hrozný, jako nevybavím si přímo teda jako nějaký, opravdu jako přímo nějakou jako danou roli, ale to jsou nějaký čurdy, no. To... Já si pamatuju, že poprvé v životě jsem tě zaregistroval asi v nějakým filmu, kde jsi hrál Skina. Jo, Poloroma. Ano. Ano. Veronika Žilková byla maminka a Ivo Gogál, slovenský herec, vlastně byl tatínek. Já jsem byl polocikán. To byla první rolí, ne? To byla jedna z prvních mých rolí, bylo to právě pro Českou televizi a to režíroval Petr Slavík a bylo to z cyklu Oběti, to si pamatuju, a bylo to hrozně fajn natáčení, protože na Smíchově, když mě vlastně tam probodli na konci v tramvaji, tak jsem pak v tom bombru vyholenou hlavu, já měl culík, takže pro mě to byla strašná změna, tak v tom bombru jsem tam chodil po tom smíchovském nádraží a měl jsem jakože skrvavený břicho a dělal jsem si z těch lidí. A to mě na tom baví. A taky lidi tě teďka momentálně nejvíc znají z Policie Modrava. Jasně, Policie Modrava. Od června točíme, jsem za to nejvíc šťastný, jsem vděčný Bohu. Odpověděl druhou otázku. Opravdu? Jo, bude. Jako, já jsem věděl, že bude. Jo. Jako, bylo záhodno. No jasně, takže od června točíme druhou řadu Policie Modrava. Těším se na to nesmírně moc, protože Policie Modrava je pro mě srdcovka jak kvůli lidem, kvůli panu režisérovi, kvůli, protože to je čest dělat s takovýmhle režisérem dneska. Dneska, když všichni točí všechno strašně rychle a narvat to tam, tak tohle to je poctivá práce pořád. A navíc venku v exteriérech a ne v ateliérech. Takže to je opravdu, to si myslím, že je dar vůbec dneska točit venku v přírodě na Šumavě a ne někde od 6 od rána v ateliérech v Praze, jak blázen, jako na běžící páse, jede 6 kamer, přijde herec a jedem. Bohužel, a tady za to, díky Bohu. Marvelovky, teda budeš Falcona? Jo! A teď budeme dělat, ano, teď se blíží, dobře ty. Asi natáčení dubbingu. Vteřinku, já se takhle podívám, protože ty si teď trefil úplně hřebíček na hlavičku. A to protože v úterý, jo, není to podstatný, ale v úterý to jdu dubovat. Takže fakt to trefil úplně přesně v úterý. Vláďa Žďánský režie, Studio Virtuál. Těšíš se? Tak těším se. Já mám rád, ten Falcon je taky jako je dobrý. Jako. On jako je teda jak ty černoši, oni mají jaký ty hrubší vlasy, je to trošku položit níž. A... Vidíš, co jsi se chtěl zeptat? Vlastně, když nabiješ nějaký třeba film, a ten má třeba ve Star Treku si dabuval kapitána Rose, pana Sulu. Jasně. A pak se natočí pokračování za třeba 4 roky. Jasně. Jak rychle najdeš vlastně tu roli zpátky? Vlastně, jako já osobně třeba, já to mám podle mě jako Bohdan Tůma, Buddy, to je můj výborný kamarád, a ten je pro mě jakoby originální v tom, že on vidí prostě postavu v televizi, podle mě se chytne toho originálu, a když prostě tlustej, tak ho udělá nějakýho zavoletějšího, když je to nějaký charizmatický, tak zase trošku hrubší a tak dál. Takže vlastně tady to díky Bohu si myslím, že trošku mám v sobě. Takže já vlastně tu postavu, jak vidím, jak vypadá, jak mluví, tak se chytnu vlastně hned
hned toho charakteru té postavy a snažím se prostě s ním. Takže vlastně ani vlastně nemusím moc přemýšlet nad tím, jak jsem ho dělal předtím, protože jak ho vidím, jak on se chová, tak okamžitě dělám hup, a je to tam. A už to jede. Takže brnkačka. Jo, Skittles, na dedu. Vlastně taky děláš, ne? To si dělám srandu, ne? Asi ukončím náš sedmý rozhovor. Každopádně děkuju, že... Já tobě, hrozně rád jsem tě viděl a konečně takhle, prostě jsme se strašně rádi, jsme se seznámili a strašně dneska zapaříme. Hej. Už jako dlouho, strašně trapný, psát pořád do těch geslosek. Ježiš to! A mě taky bylo trapný právě odpověd. Dobrý den, ne? Teď jsem si říkal, to je určitě mladý kámo, pípek, že jo? Přesně, takže naprostej respekt, jako naprostej. Tak díky. Děkuju, krásný den a držím palce, ať se tomuhle pořadu daří úplně nejlíp, jak může. Protože tenhle člověk za kamerou je hrozně fajn. Čau. Zootropolis. Úžasné velkoměsto, kde spolu žijí všechny druhy zvířat. Dravci i bíložravci v míru a harmonii. Do hlavního města, jež se ho nosí názvem Zootropolis, přijíždí čerstvá absolventka policejní akademie Judy Hopkavá. Ta se jako první králičice stala policistkou. I hned po příjezdu jí ale dojde, že její vysněná práce nebude procházka růžovým sadem. Toužíc po uznání se dá mladá králičice do spolku s lišákem a podvodníčkem Nickem Wildem, aby vyřešili záhadu mizejících občanů Zootropole z řad dravců. Zootropolis je nový animovaný film od studia Disney, které nám v minulých letech připravilo pár skvělých animovaných překvapení v podobě filmů jako Na vlásku, Raubíř Ralph nebo Ledové království. Právě režiséři Ralpha Na vlásku se spojili a vytvořili Zootropolis, což je naprosto úžasný snímek v hlavních rolích s... Což je naprosto úžasný film v hlavních rolích s Jennifer Goodwin, Idrisem Elbou, Jasonem Batemanem, ne Patrickem Batemanem a třeba taky Shakirou. První věc, která asi dospělého diváka zarazí, je, že jde žánrově o detektivku, vlastně o buddy movie, něco jako byla Smrtonosná zbraň anebo Smrtonosná past 3 se Samem Jacksonem. Druhá věc, která vás zarazí, je to, že jde o vlastně o takovou i nečitelnou detektivku, protože jde na ruku hlavně dospělému divákovi, čímž nechci říct, že úplně kašle na děti, ale myslím si, že si ho víc užijou dospělí. No a třetí věc, která vás zarazí, je to, že když už čekáte, že je konec, tak přijde dalších 30 minut, ve kterých se řeší zrovna teď docela aktuální věci. A tou je vzájemná tolerance a předsudky vůči různým národnostním menšinám. Když se nad tím zamyslíte, tak vlastně každá postava v tom filmu znázorňuje nějaký ten menšinový minoritní stereotyp. Tohle poselství je nám dávkováno docela dost, téměř až doslovné podobě, což ku podivu není na škodu. Ale já už zase až moc plácám, všechno v tomhle snímku je perfektní. Animace, gagy, postavy, herecký výkony, dokonce i český dubbing. Já nevím, co bych víc k tomu řekl, než to, že tomuhle filmu s velikou radostí dávám 4,5 pilule kinodrilu z 5. A ano, na konci jsem tak trošku brečel, ale já brečím u všeho. Fakt. Mám na to 36 hodin, spolu to můžeme rozlousknout. Nejde o to, jak moc něco chcete, jde o to, jestli to dokážete. Jsem policistka. Nikdy nepřiznej, že jsi na dně. Oh, vy králíci, jste takový citlivky. Ne, nepouštěj mě! Ale já musím! Cože? Možná jsme civilizovaní, ale uvnitř jsme stále zvířata. Přestaň, nebo začnou být všichni. Vy jste nahý! No jasný, jsme přece klub nudistů. Hara předkládá. Od tvůrců hitů. Občas něco nevyjde. Vloudí se chybička. Nezáleží na tom, co jste za zvíře. Změna začíná u vás. Bereme roha. Je to auto. Největšího mafiána, pana Velkýho. Zootropolis, město zvířat. To je pan Velký. Drž pusu.
Zavý. Pápa! Co jsme si řekli? Na mou svatbu nikoho nezabíjet. Já musím, zlato. Papa musí. Již brzy v kinech ve 3D. Tak jo, to je vše. Mějte se fajn a žijte nejen filmem!